počul som, že tu niekdy je krajina plná srdečných a pohoštinných ľudí. Krajinu začali ovládať zvláštny
ino jazyć ti lubuję. Oh!
ducha. Zrazu som zbadal niečo, čomu som nerozumel. Tí vraj srdeční a pohostinní ľudia sa cvičili v nenávisti. As we grasp at victory, there is a cancer, an evil tumor, growing, spreading. Shout out his name!
myslíš, že mě ojebeš? Máme tvoje otisky, tvoje DNA. Podívej se na sebe, jak vypadáš. Vždyť je to tak jasný, že už to ani jasnější být nemůže! Kávička by mě bola? Tak dobře, ale pak to vyklopíš. Cukr. Bez mlíko. Mlíko. Bez mlíko. Dobře. No dělej, chlastej! Nemám na tebe celý den! A mluv! Kam jsi zakopal zbylý části těla? Pravá noha! Levý prso! Obráceně! Já už nevím! A hlava! Kam jsi ty, magore, zakopal hlavu? A cigaretka? Ale pak to vyklopíš. Dělej kus, nejsi tady na rekreaci. Začni zpívat. Začni zpívat! Ty magore, že to tady zapálíš? Nesel mě, nesel mě ti říkám. A nějaké jedlo? Ale pak! No dělej! Dělej to! Ale zažil som aj roztumilé momenty. Napríklad poriadali olympiádu zvierat. Zúčastnil som sa aj ja a nikto si nič nevšimol. Tradičně želvým sprintem na
čekají na to další přichází. Nikoli královská, ale v pravdě císařská disciplína. Kerling tučňáků. Bravo. Nyní budeme sledovat skok do výšky. Kategorie hanu. Dobří dredůry jsme letos založili novou disciplínu na značkování. Teď se budete moci kochat soubojem tyrannosaurů v boxu. Který tu na hrách máme. Ale teď přichází disciplína, po které se přímo bažili. Bosí plavání na 10 metrů v černé perle. No a zakončíme to sportovním snášením vajec. Letos kategorie kohoutů. Měli jsme skutečně úctyhodný výkon na závěr. Pochopitelně je to světový rekord. Uvidíme se za 4 roky, až tam konečně doběhnou ty želvy. A potom si má našla ta, se kterou se nedá vyjadnávat láska. Vedu ženu do porodnice!
ecco. Matthäus! Jump! Pomóż mi! Dziecko. Ja, posadzę jak, dziecko. Ale... Muszę postawać, Niko. Ja sobie tu odłożim. Wydali to na brzeg! Widzisz, jaki jestem korzyc? Co? Jo! Ja pak przyjdu! Když to przeżyłu, tak to oslavíme! Dobrý deň. Čakáte na pána doktora? Áno, strašne ma to bolí. No tak sa na to pozrieme. To those magazines. He never waves when he goes by.
something from the rest of us. He's all to himself. I think I know why. He took down the tire swing from the pepper tree. He has no children of his own, you see. He has no dog. He has no friends. And his mom is dying. What about all those packages he sends? What's he building in there? That hook light on the stairs. What's he building in there? I'll tell you one thing, he's not building a playhouse for the children. What's he building in there? And what's that sound from underneath the door? He's pounding nails into a hardwood floor. And I swear to God, I heard someone moaning low. I keep seeing the blue light of a TV show. He has a router and a table saw. And you won't believe what Mr. Stitches saw. There's poison underneath the sink, of course. But there's also enough formaldehyde to choke a horse. What's he building in there? What the hell is he building in there? I heard he has an ex-wife in some place called Mayor's Income, Tennessee. And he used to have a consulting business in Indonesia. But what's he building in there? He has no friends, but he gets a lot of mail. I bet he spent a little time in jail. I heard he was up on the roof last night signaling with a flashlight. And what's that tune he's always whistling? What's he building in there? What's he building in there? We have a right to know. Jutta. Civilizácia v Európe vznikla na Slovensku. Homer pís
napísal slovenským jazykom. Oni ho len preužili potom do greštiny. Troja, Troja bolo slovanské mesto. Ostrogoti, Vizigoti, Frankovia, Hunovia, Vandali, Kvádi, slovanské kniežatstvo. Jeho armáda boli Sloveni, Spodunajská, Skarpatská. V Rumunsku kdekoľvek kopnú a niečo začnú vykopávať, tak to hneď radšej zakopú. Že na čokoľvek narazia, tak je slovanské artefakty, že vlastne Rumunie boli Slovenia. Čiči mi jej vaj? Bol Slovan. Ježiš, keď som bol Slovan, 100% Slovan. Bol Slovan. Bol Slovan. Ježiš, keď som bol Slovan, 100% Slovan. Petrovské písmo je slovenské písmo. Všetko sfalšované. Polonia vznikli niekde v Ázii pred 20 000 až 40 000 rokmi. Rímania boli Slovania. A tak teda naši predkovia Sloveni zničili Rímsku ríšu. My Sloveni sme zničili Rímsku ríšu. Bol Slovan. Ježiš, keď som bol Slovan, 100% Slovan. Bol Slovan. Ježiš, keď som bol Slovan, 100% Slovan. Bol Slovan. Naozaj taká krajina. What the fuck? Yeah.
Dielňa herecko-režijnej torby. Lektor Janka Olhová, Dušan Vicen, Mišo Novodomský a ich frekventanti. Herecko-režijná tvorba. Herecko-režijná tvorba Janka Olhová, Dušan Vicen, Mišo Novodomský.